Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání je rýsujte do sešitu. Co pak máme narýsovat? Narýsujte čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 6 cm. No a jako tradičně nejdříve začneme náčrtkem. Tak, náčrtek. Máme narýsovat čtverec, takže od ruky nakreslíme čtverec. přibližně. Máme, tak. Čtverec se má jmenovat A, B, C, D, takže vím, že tento vrchol se bude jmenovat A, tento vrchol B, toto je vrchol C, vrchol D. Máme rýsovat čtverec, čili všechny úhly ve čtverci jsou pravé, takže tuto informaci si také do náčrtku označíme. Máme tady ještě jednu informaci o délce strany AB, a to je 6 cm. A protože víme, že to má být čtverec, takže všechny strany jsou stejně dlouhé, takže všechny strany budou měřit 6 cm. Tak, náčrtek, všechny informace zaznamenány, můžeme se pustit do konstrukce. Tak. Budeme potřebovat pravítko, přímá čára a začneme touhle stranou, stranou AB. Jeden krajní bod, přisuneme pravítko, naměříme 6 cm, tak druhý krajní bod té úsečky a máme úsečku dlouhou 6 cm a to je vlastně strana čtverce AB. Tak, já jsem si tady nechal trošku víc místa a hned uvidíte proč. Protože když jsem pravák a potřebuji rýsovat, ještě si to takhle posunu, kolmici za pomocí trojuhelníku s ryskou, tak bych neměl kam položit tu rysku, kdyby ten bod byl tady. Musel bych to mít obráceně a potom by se mě ruce křížily, když bych rýsoval. Jednou rukou bych držel trojuhelník a druhou rukou bych rýsoval, takže bych to dělalo se mi špatně. Tak a já se teďka moc soustředím na to, aby ryska ležela na té úsečce AB a aby tady ta nejdelší strana byla na bodě A, protože v tom bodě budeme rýsovat kolmici. Tak, výborně. Snad se nám to povedlo, uvidíme. A teď ještě bod v bodě B kolmici. Tak, ryska leží. Nikam nespěchejte. Narýsujeme kolmici. Trojuhelník odložíme. Tak, Máme kolmice, pravé úhly jsou zde a nyní budeme rýsovat nejdříve bod D. Takže zase pravítko a o něm víme, že je 6 cm vzdálen od bodu A, protože strana AD měří 6 cm, takže bod tak, takhle. už se mi klepala ruka, Bod D. A teďka tady bod. Podobným způsobem bod C. Tak to se mi tam nepovedlo, takže to si smažu. Nemusí se všechno povést. Tak, a to je bod C. Tak. No a teďka uvidíme, jak jsme byli přesní. Jo, jde to. Tady propojíme bod D s bodem C, přeměříme, jestli je tam 6 cm. 6 cm tam je. Tak, zápis. Co jsme narýsovali? Narýsovali jsme čtverec A, B, C, D. No a čtverec o straně. 6 cm délka strany AB rovná se 6 cm. Tak fajn. Náčrtek konstrukce. Zápis, no a my se můžeme podívat ještě do B. To už rýsovat nebudeme, jenom si uděláme náčrtek. Takže, jak to vypadá tady? Víme, že máme rýsovat čtverec. Tak, E, F, G, H. No ale tentokrát znám stranu ne EF, ale GH a tam měří 7 cm, 5 mm, no to bych sem asi nenapsal, tak já to převedu, rovná se 75 mm, takže 75 mm, no a my víme, že všechny strany jsou stejně dlouhé. Takže budeme postupovat při konstrukci úplně stejně. Jako u toho čtverce ABCD, jenom nebudeme měřit 6 cm, ale 75 mm. No a v úloze C budeme rýsovat opět čtverec, ale délka strany je 55 mm. Takže vrátíme se tady. Rozumíte tomu, jak narysujete čtverec, kdy znáte délku strany? Já si myslím, že ano, takže teď už se do toho jenom musíte pustit.